Takže zdravím dámy a pánové, moje jméno je Horst Fuchs a já vás tu zdravím u dalšího teleshoppingu společně s mým asistentem. Ahoj, zdravím všechny do studia. A dneska tu máme Bomívátor 3000, ne vlastně 2, ale teďka jsou to 3. A to se vyplatí. Tak, když si koupíte ten Bomívátor, který je opravdu úžasný, zaplatíte za něj cenu jednoho, ale přitom dostanete 2. A to se vyplatí. A taky vám teďka ukážu, jak to úžasně funguje. Pojďte se mnou. Pojďte se mnou, opravdu máme Bomívátor na rozdávání. Pojďte se mnou. Tady jdeme starče. Tady máme pár tady těch stromů, nebo jak se tomu říká, víte, že opravdu z toho víte samý třpytky z Bomívátoru 3000. A tady je náš hlavní testovný strom, který se jmenuje a.k.a. Strom. Říkáme mu asistent Groot. A z něj vyroste takový ten velký strom a bude to opravdu hustý. Stačí na několik nout jenom 1, 2, 3, 4, 5. OK. Takhle to má přesně vypadat, jo. Ten strom má opravdu takhle vypadat. Funguje to opravdu od toho, aby z toho vítali třpytky, koukejte se. Tady na tom to udělá třpytky, tady na tom. Opravdu je to úžasné, když máte třeba Vánoce. Jako je to opravdu husté. A když si koupíte jeden tento senzační Bomívátor 3000, nějak se mi to levilo, to vůbec nevadí. Když si koupíte jeden tento Bomívátor 3000, tak k tomu zdarma dostanete ještě speciální testovací strom, na kterém to zaručeně vyroste, jak jste teďka mohli vidět. Dámy a pánové, máme tu strom, který opravdu vyrostl. Jo, podařilo se a opravdu, když si koupíte tadyto, tak když teďka do 10 sekund zavoláte, vyroste vám tento úžasný strom, kterému se říká jak jsem Groot. A opravdu vám neradím ho štvat, protože ten strom je živej. Tak to se opravdu vyplatí mít tady tento strom, jak můžete teďka vidět. Já jsem Horst Fuchs a jsem tady můj kolega. Ahoj. A teďka zrušil ten strom, což vůbec nevadí, uděláme nový. Ukážeme vám tohle. A když zavoláte na číslo 999 555 777, tak dostanete opravdu ještě k tomu zadarmo další testovací strom. Opravdu se to vyplatí a poprosím tě, můj asistente, dej na to Bomívátor 3000 na ten strom, co si tam teďka hodil. A jasně, Horste, takže jdeme to vyzkoušet, lidičky. Tak starče, ukáž se. Okay. Voila. Dámy a pánové, máme tu další strom, který opravdu funguje, zaručeně funguje. Stačí vám jenom 3 Bomívátory a prostě už vám to tady vyroste. A dámy a pánové, když si koupíte právě teďka 64 Bomívátorů, dostanete k tomu zadarmo ještě dalších 64 staků. Teda 64 Bomívátoru 3000 a opravdu, dámy a pánové, to se vyplatí. A tadyhle z našeho teleshoppingového studia, kde opravdu všechno funguje a všechno je lepší než jeho konkurence. Tu s vámi loučím tady s panem mým asistentem. Takže, a tadyhle starec vám to osobně přiveze ke dveřím. Jo. A já vám to osobně přivezu. A věřte, nebo ne, anebo prostě nevěřte, protože je to absolutní fake, teda není to fake. Jo, je to opravdu úžasné. Nějak musím vám ukázat, co se stalo, když jsme testovali to v jiném studiu. Starče, skoč! Tak tohle co se stalo, když jsme to testovali v našem druhém studiu. Myslím, že to nedopadlo úplně nejlíp, ale když si teďka koupíte náš Bomívátor, dopadne to 5krát lépe a má to 5krát lepší účinky. Naschledanou.